Cože? Jinde. Je po něm, je po něm. Jeden mrtvej. Měla kůlem pryč. Je po něm! Mrtvej. Dostal palici na hned! Pome! Jdem tam. Oooo, se do... Zdravím všichni, já jsem Elfie a vítám vás u 21. části naší gameplay série na hru Escape from Tarkov. Dneska půjdeme se Sonym. Hostíte na ne... Co? A Melhomem? No tak ne. Já už myslím, že to doplníš s Parkem, vole ti dobře. V dnešním díle si dáme Shoreline, omarkujeme dva traky a pak si vydáme Niner Change, kde budeme taky markovat. Jsme tři, tak snad něco zahrajeme, jdem na to. Tak doufám, že raidy budou hezký, jo. Hladce to půjde, jo. Máme na sobě ultra, budeme tady svítit jak vánoční stromeček, ale to nevadí, už co jdem na to. Laskavým nechte mě, jo? Jo, jinak tam máme AP rounds, jo? Slunko světí a bude to dobrý raid, jo? Určitě, no, jdem. Hele, asi tady, jako, jestli půjdete semka, jako na ty, na tu rádio, víš, tak asi tady počkám na borce, jo? Asi je tady potřebuji sbírat. Jo, takhle ty, aha, aha, dobrý, no. Potřebuji sbírat. Kde jsou? Co to je? Já jsem čekal, že už tady dávno budou. Jo, tak ty jsi čekal. Kemper, no. Jo? Se s tebe stal, jo takhle. No a ne, však tento vibe kempí každý, tak proč ne? Ale já nekempím. No to ale už je tvůj job. Děkuju. Takže se to vyřešilo, dobře. No. Jdeme rovnou nahoru. Hele, tady někoho vidím běhat. Já taky jsem ho viděl. U auta byl, že jo? Je po něm. Ale ten byl můj. To jsem potřeboval. Počkej, to nemohl vyhráč, ne? Nebyl v ní. Teda jo. Jo, fakt že jo. No to jsem říkal. Scav vestu měl na sobě, tak asi dělal ten úkol, co děláš ty? No. Yeah. Ale scav. A střílej. No. No co tu je? LPS, já... tak to si nech. Ale to je fakt jako trochu... On neměl vůbec který, nic, no. Jenom doktek. Hele, LPS, dej mi. Ale ušánku tu si vemte na quest. Budete potřebovat pro Aragmana. Ne, já to neberu, já to budu sbírat, až to budu potřebovat a ono se to nenajde, jo? Okay. Já nemám stežku na rozdávání. Nikde nikdo jako? Já ty borce, nenajdou prostě, ty 5 kilo prostě najdám na těch shorelinách. Prostě na... Dáš, to pak pojem stejně možná ještě jeden raid, no? Tak jo. A tam je tank vzadu, tak já teď nevím, kde je ten poslední truck. Možná je tam vzadu ještě, jak jsou ty skavové tam, jak se tam spavujou. Tak to je možná ten druhej. Když myslíš, tak já ti věřím, nebo my ti věříme asi teda, no. Ale já s rezervou. To nevadí, stejně má na krku teďkon dva životy. No, ale já jsem vás ochránil, já jsem tam sejmul úplně neohroženýho borce. Ale já na něj mířil, takže se to nepočítá. Jsem aha. Usnul normálně. Dobrý, jo. Au. O. Co je? Záda. Po vás někdo střílí, jo. Ano. Ze zad. Já ani nevím, kde jste. Já běžím nahoru. No tamhle je ten trak, možná. Já ho to tady hledám, jo. Ty jsi nahoře na resortu, nebo kde? Ne, já jsem venku. Dobrý, vlastně. No, no shit, Sherlock. A já že budem v tunelu. Jako kdyby tady byl kanál, tak jdu možná kanálem, no. Nevíš, jak se řekne polský krysa? Ne. Gangster kanálovi. Gangster kanálovi. Jo, on je ten trak tady. Do prdele, my jsme kolem něj prošli. Dobrý, ne. Tak to je pec, no, teď jsem to chtěl říct. Ty vole, já se omluvuju, jo, můj pátý vibe, jo, to se dá vysvětlit. Jo? Jo, tak mi to vysvětlí. Tak jdeme zpátky. Pome. Ale já nemám plíce. Tak si pořiď. Ale já byl těžký kuřák, víš, já se teďkon z toho dostávám. Takhle, já Soniku, já ti poradím, jsi takový hardhead, víš co, jo? No. Vždycky jako musíš si najít nějakou melodii, která ti vždycky uklidní, víš co? No, takže když tě někdo sejme, tak prostě Felicie. No.
ty nový metalízy. No, něco takovýho. No, najdi si svůj song a vždycky si ho zaspívej. Jo. No. To mám vyzkoušený. Já mám dneska do zborci, bohužel prostě na první část je no nejhorší, co jsem zažil v Tarkom pole! Takže já to dneska dám! Tamhle je ten trak, přímo před náma, už na mě svítí, no. Dobrý den, ty vole, co tady pátej vibe, ale vůbec si tady střeba kladní úkoly nepamatuju, vole. Nevadí. Jaký z toho máš pocit, co, než si nic nepamatuju? Tak už jsi postarší člověk, takže už... Co? Takže jako jde to pochopit. Mě táhne na 25, vole, ti dobře. No, tak... no, říkám, já jsem ještě kolínko, vole, já jsem se to vylez ze skořápky, ti dobře. No, postarší člověku. Děkuju. No. Nemáš zač. Tak, mám druhou dodávku a teď jdeme na pír. Ahoj. Pecka. Hezky v klidu. Vůle. Oni nechází voda a pití. Aha. No to sněl mi se dřív, ale. Ahoj. Teda voda a pití, voda a jídlo. Voda a pití, jo. A mě to třeba nedošlo, víš co? Jo. To je jak s tou rybičkou, že jedna se utopila, kolik jich zbývalo, z 10, víš co? Já jsem řekl 9, jo. To je prostě, stane se to, víš co? Ahoj. No tak stane, jo. Co nedělá? Airdrop padá. Chce to si na ní počkat? Nevím. Já bych klidně šel. Jako nic se tady moc nestalo jako za ten raid. No už je polovina raidu za náma. Jo. Záleželi by spadne. Záleží kam padne. Aha, tak já se podívám. Melone, kde seš? Nikdo tam jo, je. Jo, vidím. Není to skav? Dobrý no, teď nevím kdo ho sundal. Ty jsi ho sundal. Jo, tady vidím suníka, dobrý. Už jsem se zlákol. Zlákol? To na nás určitě bude čekat nějaký hladový sniper, až půjdem zpátky, vole. Co, jediný hladový sniper jsem tady já, prosím tě. Jo, takhle. No tak já jsem rád, že mám zrovna na svojí straně nejlepšího snipera, jo? Ale americký sniper, jo? Aha. Nemáš se čeho obávat. Tak. A dej mi ty luty. Airdrop medical crate, no dej mi ty stimulanty. Prosím tě, a už jsem dostal, jo? Jo, a znova jsem dostal, a už jsem mrtvej, jo? 7.62.39, jo? PSko. Jo. Co to je? Haló? To jsou ty untary, no. Jakoby jo, no. No nic, zkusím to. Už se dostanou jedničku, ale... No já jsem v těch baráčkách si podívat. Au! To dostal do nohy. Já nevím, kde je. Jak se tam cítíte, vole? To je akce, vej? No... Jako fakt reálně mě zajímá, jestli tohle přežijete nebo ne. Já úplně fandím tomu sniperovi. Au? Proč? Protože jsi chcípl, hošku? Jo, musíte, co mi tam chcípneš, vole, teď, no? Jo. Já jsem si dělal prděl, ale teď to myslím vážně, pomeň. Jo, já to přežiju teďkom za to. Já bych ho vyběh, no? Jo, to takhle. Tak co teda? Tak jako vyběhneme nějak, nebo? Nic, no, musím rašnout pro Malfio zbraně, jdem. Hlavně taktiky, víš co, no? Au, už jsem ji chytl, do břicha. Au, teď se dostal do hlavy. Ležiju. Krvácím a ležiju. No ježiš. Já už vím kde. Už jsem ho viděl. Trochu života do toho umírání, ne? Jste tam jako leklý ryby, vole. Ale že ty jsi pod kytkama. No, ne, asi. Já už jsem zahrabaný, já už můžu kecat. Hele, je Sony na tom, na tunelu, jak je ten keřík, na tunelu. Na tunelu více vpravo, tak jedna hodina, plus minus. A, už jsem tam viděl možná pohyb. Au, mám hlavu, no. Kamu, ale co to je? No to je sniper, no. Píču, to je zabava tohle to. Vítej v klubu, čus. No nazdar. Tak borci, ty shortliny úplně nevyšly, ale zase jako musím poplácat tady. Na dálku, jo. Melouna, výborná práce. No, frajerek svině.
Děkuju. A teď jdeme na Woody, jo, mám furt za úkol tady zabít tři skavy bez healování. Máme na to luxusní PS12B, jo, s revolverem a jdem na to. Mm-hmm. Co máte za hračky vy? DVL with M62. Taky no, já mám nějaké SKS-ko, víš, aby se neřeklo. A BPčka, jo? No, ne. Tak, ale ty padáš z ligy, jo? Aha. To je liga silných nábojů. Ale jenom jeden raid, jo? Dobře. A je potřeba baťuk, takže jako kdybyste slicely týpka, tak si zabavuje, jo? Jo, ne. Co? Ten si nechám já, děkuju. Tady je batoh. Kde? No na tom, na to KTT, však za tebou, tady, na tom, ty bílý. Jo, To. No vidíš to. Víš, jak se říká, kdo hledá, ten nejde. No Sony nemá žádný cítění jako ke slabším, víš co, no. Cože? No, ne, to co to je, vole, jak můžeš být tak blbej, brachu, že jsi to nenašel, vole. No. Není pravda. On mi sám řekne, že jsem postarší, vole, ale úplně mě tady zdisuje, jo? No. Ale dej mi ty Winstonky. No, což si sežer. Náhodou Winston, za Winstonky můžeš vytradit tu. Miu. Tak si třeba sežer, jo? No. No tak jo teda. No tak mňam teda. Takže já jsem jako teďkon zámožný, jo? Což no něco takovýho, ale jako jdeme se podívat k pile, tak uvidíme, jak dlouho ti to vydrží, jo? No. No, tak jo. No, slyšel z toho? Ne. To byla mina. To je gong? Nebo granát. No to je gong smrti, no. Ale prosím tě, to je gong lootu. Co? To jo. Nesvíť mě na mě. Já lost? Kde jste? Pojďte. Jedem. Ne. Za tebou jsme chlupe. Jo. Co jsi řek? Jeden velký a malý chlup. Velký. Co? No nic, nech to bejt, nech to plavat jako rybičku, jo? Plavala. Ty vole. Ukám, že dneska je dost ukecanej part. No, co mi ještě povíte? Chleba s máslem. To je dost možný, no. A marmeládou. Jo? A ananas na pizzu co? Nepatří. Ale já tam mám rád. No já jim Hawaii. Já jsem ho jednou a stačilo. Před náma, borec! Není. Co? Teda je? Ne. No. Není. To co to je? Doufám, že jsem ho trefil tím revolverem. Ale to jsem byl já. Jo, byl jsem já. Zabil jsem ho já. Podívej se na doktek, jo? Jak mi ho vyžral? Ale prosím tě. Mé revolver, pojď sem kam jdeš, ne? Ne, když už jste mluvili o tom chleba s máslem, třeba bych si na to posypal i kakao, víš co, nebo něco takovýho. Ne. Ne jo. Chyba, ne. Sony, ne jo. Tak co to ne. Je? Tak ty jsi rozbitej, hochu. Ne, já tak ty jsi úplně jinde, ale. Jo. Já třeba spíš sůl, cibulku a možná ještě nějakou slaninku. To bych je moc! Nej to šturman? Ne. To nikam nejde. Je po něm, dobrý, jo, jsem ho. Jdu dolů. Já jsem u trojky v kabince. Já jdu do dvojky do kabinky. Čisto. Přesouvám se do jedničky. Ne, tam jdu já. No tak si to sežer. Díky. Hele, sosič. Tady je. Au. Já jsem zase dostal palici. Co? Jo, prostě zničil jsem se hlavu. Co mezi kládama? Hele, já ho vidím. Kde? Ještě žije. On se skočil dolů, on byl na té skále nahoře. Jak jsme to prošli? Přede mnou, jo? Kam běžím teďka? Já nevím, kde seš. U tý oplechový, jak jsou ty dvě. No tak když nahoru, tak tam je ta skála, ne? Tak on tam je, přímo za ní. Jo, se skočil dolů, pome! Běžím tam. Má DVL-ko. Sony, jak jsem ti to říkal? Když umřeš, co si máš zaspívat? Mám ho tady někde. No, Felicie! Pozor, tady je nějaký kaňur. Já tady mám fajty. Fakt jo. Jo. Já ho nevidím.
Už se blížím. Mrtvej, mrtvej, mrtvej. Dos ho jo, pecka. Ty jsi meloune. Tady. Zařvi, jo. Dobře ty. Chceš něco z toho, co měl? Všechno. Jo, okej. Okay. Ne, vem si když tak ten armorek. Ale já si z toho vezmu jenom healy, protože potřebuju. Jo, a ten backpack? Vem si. To děkuju. Já jsem si vzal to jeho develko akrát. A nechceš ho tradenout za Mouzina? Musel jsem to zkusit, víš co. No, ale... No, možná, když budeš hodnej. No. Tak jo, tak jdem. Dobrý jo, jdeme, tak jo. A jdem domů. Ale to je tam tudy, jo. Dobře, tak jo. Ty ze mě tam máte louky. A jo, ty vole, kde umřel Sony? Jo, já vím, u auta. Pojď. Ty vole, jsem úplně zapomněl. Pojď mi, hop. Ale, no. Hele, týpek, u stromu. Týpek u stromu, co? Ty vole. Ty vole. To mi nedělej. Meluna, ty jsi tam zařval úplně hned. Mhm. Tak jsem zkouknul všechny možnosti, jo, co byly na tvojí mrtvole. A bezpečně a luxusně jsem jí vylutil, jo, to se neboj, o to je postaráno. Ale ten týpek, co tě zabil, tak toho jsem už nikdy neviděl, jo? Nikdy už ani neuvidím. Je to smutný, jo, ale beru si domů jako salám, víš co, takže já jsem asi happy, jo? To je DVLka, ne, aspoň. No, jedno jsem ti tam nechal, jo, já na to nemám místo, dobrý, ne? Místo svojí hlavní. Či dobře. Co? Co to je? Co to je? Tady se dějou věci, které se tady vůbec dít nemají. No. Tak ale já se strašně bojím, že to někde kempí u toho exitu. No. Jo, tak to je asi pravděpodobné. Já si zaspívám radši předem, víš co, já už tady mám vítězný cígo připravený. Felicie, pome. Nejlepší metalizima, Felicie. Takže finální luxusní raid. A Sony, prosím tě, přežij, aspoň jenom, pojď mi, no tak. Ale já se snažím. Aha, 40 raný, M6 a jedničky, no. A jeden bomby. Úplně nahned. A lopatičku jsem si vzal s sebou, kdyby něco, jo, tak vás tady budu lejskat, jo? Je úplně zničený. Čekej, já mu dojebu koleno. Zničí tu nohu, ty vole. Já mu oloupu kolínka, jo? Tak, pozor. Já jdu dál. Jo. Potřebujem, ale zpátky asi ne? No jakoby já si tady s ten úkol můžu udělat jindy, já spíš chci pomoct vám, protože vy potřebujete dovnitř nainstalovat tu kameru, jo. Tak já vás tam jakoby safely zavedu, jo. A pak vyjdeme ven, všichni tři, jo. Budu moc rád za to. Jdem na to. Dobře. Ale já jsem unavený. Já tady počkám na dech. Zleva. Jsou dva. Tři? Oni jsou tři? Kde jsou? No tady za tou zeleným ten konťák. U stromu byl, u stromu. Počkej, já tam hodím granát. Ty vole, taková přepadovka jo. 3-3 jo, tak jo. A ten tam taky granát. Se přemysťuju. Je po něm, mám jednoho. Nice. Ty vole, ještě jsem měl 40 raný. Viděl jsem našeho, jak běží. Ty vole. Já se stavuju zpátky, jo? Stavuj. Musím si zašít žaludek. Možná je jeden tady vevnitř, jo, dole.
Možná to proběh. Takže to odtamtud možná bude lízka. Vole! Pěkně si obkreslil tu zeď. Dělám zeď, ten tam je. Wow. V klidu, borci. Žijte! Dobíhám zprava. Co potřebuji? Nikoho nevidím. Ta modrá dodávka, strom! Jo, to jsi ty, sorry. Ještě jde napravo. Jo, u té sanitky, meloune. Ještě zleva. Je mrtvej, poslední u té sanitky. Jo. Au, au. Ty vole. Kde to tam zam? Záda ještě někdo šel. On utíká. Jo, utíká, asi nemá náboje. A kde ten jeden ještě? Ustanu. U jakýho stanu? Tam jak jsme byli my. Aha. Je po něm! Mike? Ještě zastanem je někdo. Ty vole, to už mi neděje, už to nedám, vole. Já asi chcíknu. Já mám jenom 70 HP, 60. Bys si healovat. Healu se. Na něj. To si děláte sranu, co to je? Ne, on si tam lehnul, co to je za plenka? Kde je Sony? No za tím starém jsem si lehnu. To vole je to kouk. Já jsem tam granát. Ty vole. A my jsme se ani nedostali dovnitř. Ty tady sedíš, Sony? Meloune? No, tady jsem zastanem. Jo, ty tam ležíš, fakt. Jo, někdo po mě střílel. Nevím, odkud. No, oni nás odstřelili ten vzadu, on to asi přežil, no. Já umřu, já jsem mrtvej. Jako dobrá akce nakonec, co si o tom myslíte? Jo. No, Sony, jak se cítíš? Já se cítím úplně na léno. No, zaspíval jsi, už to umíš, už co. No, dobrý, ne? Mm-hmm. Každopádně tady dneska to katrem, bylo trošku delší videjko. Doufám, že jste se bavili a uvidíme se zase příště, tak čus, brci. Mějte se, na skle. Bye.